Charakter člověka je tvořen jeho hodnotami. Člověk je tím, v co věří. A my máme svou víru. Věříme v soutěživost. V znovu objevení sportovního ducha. V dokonalost našeho řemesla. A také v to, že jsme víc než značka automobilů. Jsme zde pro všechny, kteří chtějí víc než se vozit. Když děláte to, v co věříte, pak můžete opravdu vyniknout. Naše cesta životem není přímá. Je plná zatáček a překážek. Kopců a údolí. Plyne po větru i trpí v protivětru. Chce to hodně odvahy následovat svou touhu. Opustit domov a poznávat vzdálené země. Řídit se srdcem, ne navigací. Vykročit, když ostatní zastaví. Opustit vysokou školu a vybudovat vlastní impérium. Skončit s prací a začít od začátku. Prohrávat, pochybovat a znovu vítězit. Vytvořte si vlastní cestu i vy. Odvaha a vášeň. Instinkt a odhodlání. To, co nás inspiruje, často přichází z různých světů. Výkon a styl. Sportovní duch a krása. Dokud nedojde k jejich spojení v dokonalé symetrii.